Vítám všichni. Vítám vás u dnešního videa, které bude Task and Questions. Vy, Alen. Překladu to teda znamená otázky a úkoly. Jo? Jelikož jsem si o to nikdy neřekla, ani by mi nic nenapsal, tak jsem si úkoly i otázky vymyslela. Tak jo, jdeme na to. První otázka, kolik ti je? Je mi teda 11. Druhá otázka teda je, otázky je teda 5 a úkoly jsou 3. Druhá otázka teda je, jak se dostat natáčení? Teda já jsem dříve natáčela na kanál Autos Ania, ale tam jsem měla moc hejtrů, protože se prostě dříve řešila scéna s tím, že někdo někoho kopíruje a prostě mi to vadilo a mě kvůli tomu pěkně hejtovali. Protože si jedna hodilka z mýho jména, jsou taky zvoní měnila a prostě tak. Další otázka je, kolik máš LPS? Já mám teda LPS kolem stovky. Další otázka je, jaká je tvoje nejbarva? Takže mám teda dvě nej, a je to růžová a tyrkysová. A proč tak retardovaná? Jak to mám sakra vědět? Prostě jsem se tak jednou narodila a prostě to nikdo nezmění. Protože prostě já nevím fakt, já jsem retardovaná, že to nevím, protože jsem retardovaná, ale fakt jako vysvětlování pí, ale ne, 2016. Ty otázky, které máme za sebou a jdeme teďko na ty tři úkoly. Tak jo. Dej LPS do skleničky a nalej na ní mlíko. Jdeme na to. Takže já vliju tu dánej, ta nejdá toho LPS. Mluvám si tedy za blbé pozadí, ale jdeme na to. Tak já tady LPS a hodím ho tady do tý IKEA skleničky. A tak. Tady teda mléko je tak velké, že tam ani není vidět a je prostě polotočné mléko od Marety. Tak jo, začínám to tam lejt. Ježiši chudínko. Ha, tak jo. Tak to teda vypadá, ale po se teda plave. Takže super. A teď ho budu muset umývat. Děkuju. Další úkol tady je. Dej na lopasu do kečup. Takže máte se vaši zvířátko, zase tam je chudák psík, který za chvíli se chvíli byl fajn. Tak jo, tak běž. Věřím ti, psíku, zvládáš to? To byla ironie. Tak OK, jdem na to. A ještě teda šňůr, nebo ten taky nejde bez vstečení, jo? No nic. Tak jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, zanechte like a odběr. Když taky komentář, a teda moc vás prosím do komentáře mi napište další úkoly do dalšího Task and Questions. A teda, budu vám za ně moc vděčná, jinak nebude moc asi víc druhý díl. A nebo bude, ale zase si vymyslím otázky, ale nevím, jestli vás to bavilo. Takže to snažte napsat. Tak jo, mějte se moc krásně, mám vás ráda a čau!